Ahoj! Dnes vás vezmeme na jeden z největších MMA eventů v Česku a na Slovensku, na Octagon 72. A proto všichni... Každý správný fanoušek Octagonu si před cestou na Octagon musí koupit nějaký dobroty. Nesmí chybět pár chlebíčků, minimálně 3 na osobu. A tady jsou už koukají na nás, už nás sledujou tady z koutku. Tady máme dortíky, nějaký kremrolky a ten dubajský mě hodně zaujal. Tak uvidíme, snad bude výborný. V den Octagonu jsme byli ubytováni v hotelu Olšanka, který je jen pár zastávek tramvají od fotbalového stadionu Eden. Pokoje jsou pohodlné a ideální na přespání, pokud jdete na akci jako je tahle. Ubytování nás v tento den vyšlo na 180 €, což je nějakých 4 500 korun i se snídaní. Tentokrát jsme měli apartmán pro 3 osoby, kde se nacházely 2 oddělené místnosti se společnou sprchou a toaletou. Čistota za nás 10 z 10. Do každého z pokojů jsme mohli vstoupit pouze po přiložení hotelové karty. V pokoji pro jednu osobu nechyběla televize, pár skříněk a samozřejmě postel s ručníky. U nás na pokoji byla i rychlovarná konvice, pár čajů, instantní káva a opět nechyběla televize a 2 čistě povlečené postele. Máme tu ještě pro vás jeden tip, kam si zajít na fajn jídlo nebo nějaký drink před jakoukoliv akcí v Edenu. Těsně před začátkem jsme navštívili pivnici Káčko, která je ideální volbou na dobré jídlo a samozřejmě i něco dobrého k pití. Ochutnali jsme jejich guláš s knedlíkem, burger a hranolky a poslední tu máme vepřová žebra se zeleninou a pečivem. A musíme říct, že vše bylo OK. Domácí kuchyně, studené pivo a ideální místo na načerpání energie před zápasy. A teď už je pomaličku čas se přesunout na stadion. Pojďme si říct, co to vlastně Octagon je. Octagon MMA je největší organizace smíšených bojových umění v Česku a na Slovensku. Pořádají turnaje, které sledují stovky tisíc fanoušků nejen v hale, ale i online. Za poslední roky si Octagon vydobil skvělé jméno nejen v Evropě. Jejich gala večery mají skvělou show, kterou musíte jednoznačně vidět. Atmosféra byla opravdu neskutečná. 28 000 fanoušků, světla, napětí, emoce, na úvod státní hymna a potkali jsme také Spicy Páju nebo Jiřího Procházku. Užijte si dnešní video a nezapomeňte nám dát odběr. V prvním zápase se utkal Jan Stanovský a Daniel Solaja. We are ready for Octagon 72 and this is the first fight on prelims card. Daniel Surgeon Solaja. Solaja měl v začátku výhodu v postoji, dokázal přesně trefovat a ukázal se jako nebezpečný boxer. Stanovský reagoval zejména snahou o zemi, několikrát dokázal Solaju přitlačit k zemi, což mu přineslo body. Po 2 kolech byl zápas vyrovnaný, ale lehce v bodování vedl Solaja. V závěrečném kole byl vidět posun v taktice a Stanovský znovu pracoval na zemi. Když se dostal do kontrolní pozice, využil příležitost a nasadil armbar, přičemž donutil Solaju k odklepání v čase 4:33 třetího kola. Pro českého bojovníka to byl premiérový úspěch v Octagonu a do historie mu přibylo vítězství díky technickému ukončení. Následoval zápas mezi Romanem Paulusem a Aitonem de Papem. Roman Paulus přijal výzvu na poslední chvíli, pouhé 4 dny před gala večerem, což zdůraznili promotéři jako ukázku jeho odhodlání. Paulus byl považován za slovenský talent a vítěze Octagon Challenge. Aiton de Pape, Hitman, je zkušený belgický bojovník známý pro svou komplexnost. He has a professional record of 17 fights, 12 wins, 6 finishes and 5 losses. Fighting out of Belgium, Aiton Hitman de Pape.
6 finishes and 5 losses. Fighting out of Slovakia, Octagon Challenge Winner Series 5, Roman Paulus! Paulus chtěl využít téměř domácího prostředí a agresivní styl, zatímco De Pape sázel na techniku a kontrolu zápasu. Zápas skončil rozhodnutím na body, konkrétně split decision. Jeden ze 3 rozhodčí dal vítězství Paulusovi, 2 rozhodli ve prospěch De Papeho. By split decision, Eitan De Pape! Jediný dívčí zápas předvedla Alina Dalaslan a Rúža Gumiena. Rúža Gumiena je polská 35letá zkušená kickboxerka a bojovnice s bilancí 5 výher a 4 porážky. Alina Dalaslan, 24letá německá zápasnice a stoupající hvězda s bilancí 1 výhra a 0 porážek. Debutovala na Octagonu 68 s TKO výhrou ve 3. kole. Fighting out of Poland, Rosa Dr. Rose Gumiena. She has a professional record of 1 fight, 1 win, 1 KO, representing Netherlands team Tipsport and fighting out of Germany. Alina Iron Fist Dalaslan. Obě zápasnice měly šanci ukázat své silné stránky. Alina svůj komplexní styl, box a grappling a Rúža zase zkušenosti a kickboxerské techniky. Byl to vyrovnaný a technicky pestrý duel, který poskytl prostor jak postoji, tak práci na zemi. Nakonec ale zvítězila Alina ve 3. kole technickým TKO. For TKO, Alina Iron Fist Dalaslan. Čtvrtý zápas byl souboj mezi Karolem Ryšavým a Jakubem Batfalským. Jakub Batfalský je 22letý zápasník z Ostravy, který přišel jako velký domácí talent s bilancí 7 výher a 1 porážka. Karol Ryšavý je 32letý zápasník ze Slovenska, bojoval pod přezdívkou Bomby s bilancí 14 výher, 8 porážek. He has a professional record of 8 fights, 7 wins, 6 finishes and only 1 loss. Fighting out of Ostrava, Czech Republic, Jakub Batfalský. He has a professional record of 22 fights, 14 wins, 12 finishes, 8 losses. Fighting out of Slovakia, the winner of Octagon Challenge Series 3, Karol Ryšavý. V prvním kole začali oba agresivně v postoji. Batfalský využíval své délky a rychlosti. Ryšavý naopak reagoval tvrdými dvojkami a calf kicky. V průběhu kola se Ryšavý pokusil o gilotinu, ale Batfalský se osvobodil a dostal se do kontrolní pozice na zemi, což rozhodlo první kolo. V druhém kole oba zápasníci pokračovali v rychlých výměnách úderů a kicků. V polovině kola Batfalský opět vzal zápas na zem a dominoval. Poté se vrátili do postoje, kde Kubovy kombinace úderů udržovaly tlak až do konce kola. Další bodové kolo pro něj. Od úvodu 3. kola nastalo opět vysoké tempo a tlak od Batfalského. V dominantní pozici udržel soupeře až do konce kola. Zápas končí jasným vítězstvím na body. Batfalský ukázal rychlost, délku rukou, technickou převahu i schopnost kontroly na zemi. Ryšavý byl aktivní, útočil kombinacemi a calf kicky, ale nedokázal zápas otočit ve svůj prospěch. 27 and 29, 28, all for the winner by unanimous decision. Jakub Batfalský. Máme tu 5. zápas mezi Jamiem Cordérem a Davidem Hoškem. Jednalo se o zápas střední váhy do 84 kg. Jamie Cordero je německý zápasník s bilancí 8 výher, 2 porážky. David Hošek, český zápasník s bilancí 12 výher, 6 porážek, je ostřílený útočník z historií v Octagonu a KSV. He has a professional record of 19 fights, 12 wins, 11 finishes, 1 draw and 6 losses. Fighting out of Czech Republic, David Spartan Hošek.
He has a professional record of 11 fights, 8 wins, 6 finishes, 1 no contest and 2 losses. Representing Nerura Cup team Progressus and fighting out of Germany. Number 9 middleweight octagon ranking, Cheney Cordero. V prvním kole udeřil Hošek tvrdě v postoji, ale Cordero brzy převzal iniciativu. První kolo tedy skončilo bodově ve prospěch Cordera. V druhém kole se snažil Hošek využít své zkušenosti a tvrdých ran z boxu. Cordero ale pokračoval v dalších kombinacích. Bohužel v průběhu kola musel zasahovat lékař a zápas byl přerušen. Jamie Cordero tak vítězí technickým KO v druhém kole v minutě 4:42. Daniel Škvor a Lukas Alsina to byl zápas číslo 6. Lidé favorizovali Daniela Škvora jako velkého favorita na výhru. He has a professional record of 18 fights, 13 wins, 9 finishes and 5 losses. Fighting out of Argentina, Lucas La Cobra Alsina. 13 fights, 9 wins, 7 finishes, 4 losses. Representing Nerura Cup team Tixpor and fighting out of Czech Republic, Prague, Daniel V průběhu zápasu dominoval Škvor zejména v druhém kole. Cílenými lokty a údery do hlavy připravil Alsinu o schopnost pokračovat. V druhém kole Škvor využil fyzickou převahu a lepší dosah. Alsina na zemi dostal tvrdé rány, které vedly k ukončení. Oficiální ukončení proběhlo krátce před koncem druhého kola, konkrétně v čase 4:39 technickým KO. Daniel Škvor tak potvrdil svou velkou formu a značně vysokou míru ukončení v kariéře na TKO. In the second now by TKO, Daniel Didi Škvor. Teď si dáme malou přestávku od zápasů, jelikož je čas na halftime show. Kellen a rychlí kluci. Dobrý den, dámy a pánové. Díky, že tu můžeme být. Užijeme si krásný večer, já jsem Kellen a my jsme rychlí kluci, OK? Pomalinku, ale jistě se blížíme do finále a máme tu 7. zápas mezi Bojanem Veličkovičem a Ronaldem Paradajzerem.
Ronald Paradiser je slovenský talent s agresivním stylem a rychlými údery. Bojan Veličkovič je srbský bojovník s bohatými zkušenostmi z UFC, známý pro svou odolnost a techniku. He has a professional record of 30 fights, 21 wins, 15 finishes and 9 losses. Representing Neruda team Fit for You and fighting out of Slovakia, former lightweight octagon champion, Ronald Paradiser. He has a professional record of 39 fights, 25 wins, 19 finishes, 2 draws and 12 losses. Representing Neruda Cup team Octagon TV Cup and fighting out of Serbia, Bojan Prometheus Veličkovič. Oba bojovníci začali zápas aktivně s několika výměnami úderů. V určitém okamžiku Bojan Veličkovič utrpěl zranění nohy, které ovlivnilo jeho pohyb a schopnost pokračovat v zápase. Rozhodčí tak ukončil zápas v prvním kole v čase 1:31 kvůli zranění Bojana Veličkoviče. Ronald Paradiser byl tak vyhlášen vítězem. Tento zápas ukázal důležitost zdraví a přípravy v MMA, kde i malé zranění může rozhodnout o výsledku. 91 seconds in the very first round. The winner by TKO coming from the blue corner, Ronald Paradiser. Blížíme se k hlavnímu zápasu, ale ještě předtím tu máme zápas mezi Ivanem Buchingerem a Vladimírem Lengálem. Tento duel proběhl v lehké váze do 70 kg. Ivan Buchinger je velmi zkušený slovenský bojovník známý svou technikou a grapplingem. Vladimír Lengál je český zápasník, který má silný styl a rád bojuje jak ve stoje, tak i na zemi. He has a professional record of 12 fights, 8 wins, 8 KO and 4 losses. Representing Neruda Cup team Hot Peppers Club and fighting out of Czech Republic, Vladimír Vlado Lengál. 44 wins, 37 finishes and 10 losses. Representing Neruda Cup team Octagon TV Club and fighting out of Slovakia, first Octagon double champion, Ivan Buchinger. Zápas byl technicky vyrovnaný, oba soupeři se střídali v kontrolních pozicích. Buchinger se snažil převést zápas na zem, kde má svou technickou výhodu. Lengál však dobře bránil a často přecházel do postoje, kde vyvíjel tlak přes tvrdé údery. V několika momentech se zápas zrychlil, přičemž oba ukázali dobrou kondici a vytrvalost. Nakonec po plných 3 kolech rozhodovali rozhodčí. Vítězem byl vyhlášen Ivan Buchinger na body, jednomyslným rozhodnutím. Zápas ukázal vysokou technickou úroveň obou zápasníků a byl jedním z taktických vrcholů večera. Second round, the winner by rear naked choke, Ivan Buchinger. Čas na předposlední zápas mezi Mahmudem Muradovem a Patrickem Kinslem. He has a professional record of 39 fights, 28 wins, 20 finishes, 1 no contest and 10 losses. Fighting out of Czech Republic, former Octagon middleweight champion, Patrik Inspektor Kinzel. He has a professional record of 37 fights, 28 wins, 21 finishes, 1 no contest and 8 losses. Representing Neruda Cup team Hot Peppers Prague and fighting out of Uzbekistan, Mahmud Muradov. První kolo začali oba bojovníci opatrně, vzájemně se oťukávali a hledali příležitost k útoku. Muradov využíval svou výšku a dosah, zatímco Kinzel se snažil přiblížit a dostat se do výhodnější pozice. V druhém kole zvýšil Kinzel tempo a přecházel do agresivnějšího stylu boje. Muradov však udržoval kontrolu a efektivně bránil Kinzelovi pokusy o clinch. Ve třetím kole se Kinzel pokusil o několik tvrdých úderů, ale Muradov byl rychlý a dokázal se vyhnout většině útoků. Zápas pokračoval vyrovnaně s několika výměnami úderů.
Ve čtvrtém kole se snažil Kincl přitlačit, ale Muradov udržoval svou strategii a kontroloval tempo zápasu. V pátém kole byli oba bojovníci unaveni, ale pokračovali v aktivním boji. Zápas skončil po plné 5minutové 5kolové bitvě. Mahmud Muradov zvítězil na body, jednomyslné rozhodnutí rozhodčích a stal se prozatímním šampionem střední váhy Octagon MMA. Zápas byl vysoce očekávaný a přitáhl pozornost mnoha fanoušků MMA. All for the winner by unanimous decision. And you, interim middleweight Octagon champion, Mahmud Muradov! Čas se podívat na závěrečnou bitvu mezi Carlosem Vémolou a Attilou Vegem. Zápas mezi Carlosem a Attilou na turnaji Octagon 72 byl vyvrcholením jejich trilogie. Tento zápas rozhodl o tom, kdo se stane největší legendou československé bojové scény. Dámy a pánové, toto je poslední zápas, historicky největší zápas pro české a slovenské MMA a právě proto si jej vychutnáme i v naší rodné řeči. Vůbec poprvé v historii organizace se bude bojovat o Octagon Infinity Belt. Čeká nás finálová bitva dvou králů, dvou národů, zápas, který uzavře nejen jejich jedinečnou rivalitu, ale také velkou epochu československého MMA. Toto je poslední tanec, rozhodující bitva o poslední a nesmrtelné vítězství. Nekonečná čest a sláva leží pro jednoho z nich v této aréně. Konečně a beze strachu je pojďme naposledy vyzvat k tomu jejich poslednímu zápasu. Všichni společně. Yeah! 45 zápasů, 33 vítězství, 23 ukončení, 2 remízy a 10 porážek. V rámci Neruda Cupu reprezentuje Fit for You. Za Slovensko v modrém rohu bývalý šampion Bellatoru Attila má na svém kontě 46 zápasů, 37 vítězství, 29 ukončení a 9 porážek. Za Neruda Cup, Progressus, Fighting bojuje za Českou republiku. Bývalý šampion polotěžké váhy Octagon MMA. A pak, když je Carlosi, tímto skutečně končí tenhle bál. Ať si navždy král. Carlos! Zápas byl 5kolový a probíhal v těžké váze. Oba bojovníci předvedli vysoce kvalitní výkon, přičemž Vémola využil svou silnou stránku v grapplingu a Veg se snažil udržet zápas v postoji. V některých momentech zápasu Veg zasadil Vémolovi tvrdý kop na hlavu a sérii úderů, které málem zápas ukončily. Nicméně Vémola se dokázal vzchopit a pokračovat v zápase.
Po pětikolovém boji rozhodli rozhodčí jednomyslně ve prospěch Carlose Vémoly, který zvítězil na body. Tento zápas byl pro něj poslední v kariéře, neboť po něm oznámil odchod do důchodu. Vémola si odnesl i speciální Infinity titul a bonus za výkon večera, který se rozhodl rozdělit s Attilou Vegem. Dámy a pánové, pojďme se podívat na to, jak bodoví viděli tento zápas. Ladies and gentlemen, let's see how judges score this fight. 49-46, 48-47, 48-47, 2x48-47, 1-49-46. The winner by unanimous decision, a new Octagon Infinity Champion, Carlos! Po emocemi nabitém večeru jsme se vrátili zpátky na hotel a ráno nás čekala příjemná snídaně v hotelu Olšanka. Ideální zakončení víkendového MMA výletu. Díky, že jste sledovali video až do konce. Pokud se vám video líbilo, dejte nám like a napište do komentářů, jestli jste taky byli někdy na Octagonu nebo komu jste fandili. Dejte nám taky odběr, ať vám neutečou další videa. A my se uvidíme příště. Čau.